Ahoj, zdravím všechny sběratele a vítejte opět na kanál Absolute Car Collector a vítejte u rozbalování tohle boxu Tip Sport Extra Liga Sport Zoo Exclusive Box 21-22. Je to vlastně ta první série od Sport Zoo, co vyšla, co byla velice populární. Jeden box jsem si schoval a více takových boxů jsem teďka rozbalím. Takže se můžete těšit na nějaká zajímavá videa. Dneska si dáme extraligu a chci to spojit s tím, že přidáme vlastně do nabídky po delší době zase nějaké extraligové karty. A tak bych to doplnil tímhle zajímavým exkluziv boxem, který jsem si nějakou dobu schovával a kde můžeme vytáhnout toho pána na obolu, což by bylo skvělý. Jaromíra Jágra samozřejmě. Balení obsahuje 30 karet, pár základních, 3 goldky. No, tady. A měli bychom tam nějakou jednu podepsanou minimálně. Mělo vypadat, že tam bude víc, nebo Unique Mark. Jedna na 4 boxy, kdyby se povedlo, bylo by to skvělý. Ještě ten starší balíček, který už měl takový silný a je teda hodně silný. Pokusím nějak šikovně rozbalit, ale teda moc nevím, jak to. Pojmu. Nechci úplně prozradit ten obsah. Tak jdem na to. Radek Smoleňák, Kotala, Dialoga, Frodl, Kiviano, Miller, Nakládal Bernard Říčka by měly být naše základní karty řadové. Tady máme Team Power David Krejčí, Michal Krištof, Marek Mazanec, Ladislav Šmíd, Marek Ševc, je tam opravdu hodně, Štěpán Lukeš, Juraj Mikuš a teď máme Goalie, Magic of the Goalie, Jakub Neužil, Jakub Sedláček, Matěj Tomek, Jiří Kulich, je příjemná na ruky, Tomáš Machu ruky, League's Best, Roman Turek, League Best, Viktor Ujčík a naše gold paralelky jsou Jordan Peret z Manfieldu z 11-19, Pavel Pícha z Boleslavy 8-19 a Martin Hanzel z Motoru Budějovice 19-19. A můj oblíbený mladý obránce Jiří Ticháček, roky Premier Blue do 149 číslo 69. A první podpis je level 1 Robert Bukac z Vítkovic 7/90. Druhý podpis je Michal Krištof z Komety level 2 21/60. A co pak máme tady? Máme Unique Mark Petr Holík 4/5. Paráda, je to teda to čtvrté písmeno ve jméně, takže Unique Mark, paráda. Přesně proto jsem tenhle box odkládal, takže tahle karta s těmi dalšími se ukáže na webu. No, jinak jsme asi extra štěstí neměli. Což samozřejmě je plně vynahrazeno tohle kartou. A spolu s tímhle videem se teda kromě těchto karet objeví na webu i více a novějších i starších sérií extraligy, i tak již tam máme hodně karet. Samozřejmě tam jasně dominuje NHL, ale můžete si vlastně jednoduše přepnout na pouze extraligu nebo si uložit šablonu vlastně, že se vás zajímají karty pouze extraligy a můžete tak v tržišti jednoduše vyhledávat pouze extraligové karty, pokud vás zajímají. Součástí každého našeho videa je soutěžní otázka, kdy vlastně soutěžíme o box a tentokrát soutěžíme o box Upper Deck Premier 21-22 a v hodnotě 6 000.
Stačí být odběratelem našeho kanálu pro to, abyste ji získali a odpovědět na následující otázku. Já se budu těšit na vaše odpovědi, pokud byste chtěli svoji šanci získat tenhle box zvýšit. Sledujte i další videa a vlastně v období od začátku října do konce prosince můžete odpovědět na všechna naše videa a znásobit tak své šance získat tenhle box, protože každou odpověď v každém videu získáváte jeden hlas a potom vlastně v lednu vybereme vítěze. Pokud byste byli sběratelé pouze České extraligy a vyhráli byste tenhle box a chtěli byste ho vyměnit, buď za nějaké karty nebo za nějaké boxy a ve stejné hodnotě České extraligy, není problém se domluvit. Tak já se na vás budu těšit u dalších videí, budu se na vás těšit na webu, kde budete mít snad zájem o tyhle karty a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně, ahoj.